Kapitola sčítání 8 plus, odčítání 12 minus, strana 6, cvičení 4. Přečteme si zadání. Pokračujte v řadě. No tak budeme pokračovat v řadě. 0, 2, 4. A co dál? Musím zjistit, jaké pravidlo tady funguje. 0 a ke dvojce. Tak to, má, to přidám. 2. A tady zase přidám 2. Takže musím stále přidávat po dvou. Takže jdeme na to. 4 plus 2. 6 plus 2. 8 plus další 2. 10 plus další 2. 12 plus další 2. 14 a ještě 2. 16 a ještě 2. 18 a plus 2 rovná se 20. Výborně. Takže stále jsme tady přičítali 2. Zase budeme přičítat 2 na druhém řádku. No, no, 0, 3. Tak to vypadá, že tady budeme poskakovat po třech. Je to pravda? 3 a 3 rovná se 6. Takže budeme stále přidávat 3. 6 plus 3 rovná se 9, 9 plus 3. 12, 12 plus 3. 15 a ještě plus 3. 18. Podíváme se na další. 0, 4, 8. To vypadá, že se bude. Poskakovat po čtyřech. Ano. Pak zkusíme jenom další políčko. 8 plus 4 rovná se 12. Zbytek dopočítejte, podíváme se ještě sem. 2016. Aha, to nevypadá na plus. To vypadá, že se bude odčítat. Mínus 4. Dál budeme pokračovat. 16 minus 4. 12. A jak to bude dál? No už vám nenapovím. Sami. Jak budeme poskakovat tady? Pokračovat dál v řadě, ne poskakovat. 18. A dostaneme se na 15 minus 3. Další číslo v řadě bude následovat jaké? Aby bylo o 3 menší. 12. A jak to bude tady v tom posledním? 2018. Co bude dál? Bude tam 16? Bude, protože tady ubíráme po dvou. Tak, podíváme se jenom na rychlo, jestli jsme to udělali dobře. Výborně. Takže vy pokračujte dál, no a myslím, že se vám řady povedou.